Tentokrát hraju ságu o dcerách za modrý. To jsou mořští sámové. A běžně jsou modrý dcery. Ale protože hraju za modrý, tak jsem musel vybrat jinou barvu, takže dcery jsou teďka žlutý. Modrá barva má do začátku zvíře. Mohl jsem si vybrat buď tohle soba, nebo lapgeta, nějaká koza. Koza dává jenom lovce, nebo dítě, ale sob ten dává i sáně, takže ten je lepší. Jinak tady dál nemám nic a můžu rovnou začít. Takže událost. Srpnový deště, to znamená bouři na šestce, zabije mi to mořeplavce. Potom decimace. Proti tý jsem ale ochráněný, protože mám náčelníka. A potom musím zaplatit za každýho stařešinu energii, kterých mám 5. A to mám zaplatit všech 5 energií. Asi jo. Zaplatím všechno, ať mi to tady nevymírá. No a to je asi všechno. Kdybych na to měl koupit si dovezený kladivo, ale nemám 2 mrožovny, takže smůla. A ještě jsem tady neřekl, že tahle ta dcera má schopnost, že při aplikaci železného pravidla můžu použít mrožovinu. Železný pravidlo znamená, že když ho utratím, to železo, předtím, než se háže kostkama, tak potom nedostanu žádný zranění. Nikdo by neumře. Takže událost můžu zahodit. A můžu přidělovat lovce. A co já teda chci? Já chci zase tady tu matronu na 5 minimálně. Jenže nemám energii, takže mám smůlu, že já jdu lovit. A budu lovit s dcerou, ale ještě nevím kde. To si musím určit. 1, 2, 3 je domácí řada. Takže doma, jsem modrý, takže dole. A v jakém biomu? Ve druhým, tady. No, tam toho moc neulovím, takže tam můžu poslat jenom takhle alfalovce a dceru. A víc toho tady nevymyslím. Takže jeden úspěch stačil. Dcera se rozdvojila. Já nemám dcery. Musím si najít. Když si jich vemu pár do zásoby. Bude stačit. No a dostal jsem 2 děti, 2 nový ovce. Tak potom musím řešit zvířata, tohle nepotřebuje jíst a dá mi taky lovce. A potom akce stařešinu, to nic, takže můžu jít na další událost. Muslimové ovládají Středomoří. Za narvala a mrože získáte v tomto kole železo místo mrožoviny. Musím si hodit na smrt 4. Takže válečník mi umírá. A na severu se dějou změny. Chce tam přijít sob východogrónský. Ten tam zlo nebude, protože má číslo 0. Ale zatím je tady nejnižší trojka tohle. Narval jednozubý, takže toho zázuju. A místo něj tam jde sob. No a potom to je už všechno. Zase tady mám nějaký dovezený meč, ten mě nemusí zajímat, protože si ho stejně nemůžu koupit. No a já můžu jít to tady zabalit, protože takhle to nepůjde. Si zase musím určit, jsem asi neměl utrácet všechny ty energie, ne, protože teď žádnou nemám, nemůžu nic dělat. 1, takže domácí řada. 6, to je tady, žralok. Cože? 2 úspěchy a dá jenom 1 lovce. Co to je za lamu? Já můžu přihazovat 3, když je rybolovy. Došlo mi místo na kartě v kameře. Hlavně, že jsem si tam ještě nastavoval, když jsem stahoval poslední videa, že postažení se mají vymazat. Tak
A už jsem to neskontroloval, tak oni se samozřejmě nevymazali. No, ale můžu pokračovat. Takže já jsem chtěl povýšit tady toho stopaře za jednu energii na matrón. Tak. Takže je povýšený. Teďka mám matrónu a to znamená, že si můžu vybírat, jaký biom chci. Ale řadu si vybrat nemůžu, na to si musím řád hodit 4, no, takže zrovna ta blbá. Tamhle ta. Blbá je v tom, jo, ona se mě netýká, protože já už nemám to zvíře, který mi dávalo sáně, abych tam mohl dojet. A nemám ani mořeplavce, abych tam mohl doplavat. Takže stejně musím lovit tady, v jakýmkoliv. Tak teďka si konečně vyberu něco, kde dostanu nějakou energii. To je tady kosatka, ta chce 3 úspěchy, takže to určitě ne. A potom tady dává energii jenom tuleň a ten dává 1. Tak to je pěkně na prd. No to jsem si to pohnojil hned na začátku. Těma energiema. Nikdy se nevzdávejte všech energií. No dobře, do příště už budu vědět. Takže já bych šel tady na toho, to je jasný úspěch, pošlu tam i dceru. Za to dostanu energii. A zbylý 3 pošlu... 2 úspěchy, 3 úspěchy, 1 úspěch. Tohle mi dá 2 lovce. Za 1 úspěch. Ale tohle, tady bych musel mít... A půjdu to sem, je to jistější se 3 takhle. Takže tady to bylo automaticky úspěšný. Dcera se rozmnožila. A tady potřebuju 3 lovce, aby se snažili a měli 1 úspěch. 1, 2. Dobrý. Dokonce 3 úspěchy hodili. Jsou dobrý. Takže ty dostanou 2 děti. Tak trochu se zmátořili. Počkat, tady jsem měl ještě něco dostat někde. Tady. Tady jsem měl dostat ještě energii. Doufám, že to jedno lovce jsem si dal jedno dítě. Tak můžeme pokračovat dál. Domácí zvířata už tady neřeším a nic v ruce nemám, takže další událost. Heliova kometa tu nemám rád a přitom normálně se mi líbí jako věc. Decimace, pokud mám 9 plus lidí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže nic. A přesto mi 2 umřou a zase mi umře tady ta matrona určitě. Zákon schválnosti. 5, 5, ano, dokonce 2x, aby to bylo opravdu... Aby se to nedalo nijak zrušit. A potom za každého stařešinu musím zaplatit energii. Nebo ho zabít. Super. Já tu energii potřebuju. A když on mi umřel, tak teďka už to nejde. Už se to nedá. Tak já je oba zabiju. Tím pádem přijdu o všechno. Už nemůžu mít ani kartu v ruce, nic. No. Ale jo, a kometa. To je špatná karta, tohleto. Tak můžu přidělovat, no. A co já tak asi můžu přidělovat? Asi můžu tady zaplatit 1 energii. A za to můžu přidělit 1, ne matrónu, ale stařešinu, no. Kdybych měl ještě 1 energii, mohl bych rovnou ho předělat na matrónu, no, že nemám. Takže teďka budu zase lovit někde úplně, já nevím kde. Určitě ne energii. 2. To je domácí řada, modrá, tady. A biom 1. Hele, tuleň. Pošlu na něj všech. Ne, musím na něj posílat všechno, stačí tady ten alfák. Tak, automatický úspěch. Dcera se rozdvojila. Dostal jsem lovce, neboli dítě, a 1 energii. A můžu jít rovnou na další událost, protože nic jiného tady nemám už. Tak. Maunderovo minimum. Nastala zima, ochlazení. Potom bouře. Smetlo by mi to 6, ale to už je dávno smetená. A zase platit za stařešiny. Tak buď zahodím tohle a mám ho, nebo zabiju jeho a pak si ho za tohle tam musím zase znovu dát. To je úplně jedno.
A takhle mi aspoň něco dává. Tady na vodě můžu přehodit trojku a čtyřku, jak já to zaplatím. No. Takhle by to nešlo. A takže já si asi určím, kde budu lovit. No, já už tady nebudu vybírat, kde budu. To se doma. A přesně v šestce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase u něj. Takže zase tam pošlu tohle. Zase. Nevím, jestli bych s těma dcerama se tady měl tak rozšoupávat, protože pak mě to zabije kvůli tomu. Ta decimace. Takže jdu domů. Úspěšně. Nová dcera. Novej lovec. Jeden. Dítě. Jedna energie. No. To je všechno. Můžu jít na další událost. Ať tam není nic, co mi tady zabíjí stopaře a nebo bere energii, že musím platit. Hele. Tak tohle kolo nemůžu lovit na moři. Decimace přijde, protože nemám náčelníka. Takže já mám 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže 6 jich musím zabít. Zabiju dvě dcery. 3, 4. Pět, šest. A potom je tady ochlazení zase. Takže zprava jdou doleva. A nemůžu lovit na moři. Tak já si určím, kde budu vůbec lovit. Šestka, to je nedomácí řada nahoře. Jenže já tam stejně nebudu moct. A jednička. To znamená tady. Jenže já se tam nemůžu dostat, nemám mořeplavce. Takže musím ve svý domácí řadě. Ale tohle je na moři a já nemůžu lovit na moři. A když já můžu lovit jenom tady. A nemůžu lovit na moři, tak co mám dělat? To jako nemám lovit vůbec. To tam taky není popsaný, mám takový dojem. Takováhle výjimka. Tak co já budu dělat, když nemůžu lovit? No. Tak teď mi to vysvětlete. Událost mi zakazuje lovit na moři a já můžu lovit jenom na moři. Tak asi nemůžu lovit vůbec. No. Ono by mě to stejně nezachránilo. Tak jdeme na další událost. Ano, jdeme zavraždit tu jedinou pětku. To říkám, tak umři hezky. Trošku to tady zledovatíme. Tohle přesunu sem, jestli to má vůbec ještě význam. Potom musím samozřejmě zaplatit energii za každýho stařešinu, ale já ji žádnýho nemám, takže ji platit nebudu. A na severu se objeví nový možná zvíře, ne, luk. Takže něco tady mělo tu nulu, tady ten sop. Sop jde pryč. A luk jde místo toho tam. Což mě je úplně jedno, protože jaksi, čemu mi to je, když já si nemůžu nic vybrat. No, počkat. Přidělení lovců, já si nejdřív tamhle vylosuju, ale já zase teda se tady budu snažit marně vyrobit to stopaře, nebo nebudu, on mi je takhle k ničemu. No, pomohl by mi něco přehodit, kdyby se mi vylosovalo, že budu lovit tady. Dobře, tak já si ho tam dám. No a teďka si teda určím, v jaký řadě, což vlastně určovat nemusím, já můžu lovit stejně jenom ve svý, protože se do cizí nedostanu, takže v jakém biomu. 4. Raz, dva, tři, čtyři. Super, tak teď tohle mi vůbec nic nedá, to je věc. Takže já tam pošlu takhle na jistotu alfu s dcerou. Takže úspěch. Ale jediný, co se stalo,
Jenže si to můžu vzít. To je věc. Jenže já mám limit 0 v ruce, takže si to nemůžu vzít. Takže to musím rovnou zahodit. A dostanu za tu jednu mrožovinu. To byly nějaký mapy, vůbec mě nemusí zajímat, co to bylo. Jo, pomáhalo to, že mi to nezabije toho mořeplavce, když událost tak řekne. Jenže ta už tak řekla dvakrát. A ještě na jedné chladné kartě můžu lovit jako na teplý. No. Jako dobrý, no. A stejně to jde pryč. No. Tam se objeví teda nová věc místo toho. Steven Severní. To je jeden úspěch a dá jedno dítě. A můžu jít. Můžu jít na lov. Na lov. Takže. Ne, vlastně na lov, na další tu událost, protože nic si ho nemám. Tak přicházejí nešťovice, něco mi to veze, nějaký hrnec. Tak tady to chce zabít manželety, nemám, zabít to dva stařešiny, takže zase tu pětku mi zapte, jo. Ano, dobře. Pětku, dobrý. A pokud mám 10 a víc lidí, jasně, tak to vůbec nemám. Tak by mě taky zabíjeli. Hrnec. Jsem teď tentokrát na něj mám. Ale já na něj mám. Co můžu koupit? Že bych si koupil hrnec. Co to dělá? Ztráty způsobené decimací za okrouhlým dolů. No tak to mě vůbec nevytrhne. A to ani nechci. Takže to můžu odstranit. No a teďka můžu lovit, jestli se tomuhle dá říkat lov. Dva. Rovnou vybírám tu spodní řadu, protože nemá smysl se tady losovat, když do té horní stejně nemůžu. Takže jedna, dva. Na čepcoládu. Potřebuji dva úspěchy, to by docela již mohlo vyjít. Dokonce je tam i energie jedna. Hele, já budu opravdu lovit. Tady mi nic nepomůže. Všechno vymřený. Takže já dolovit. Potřebuju jedna, dva. Dva úspěchy. Dva, dva. Dva úspěchy mám. Super. Ty lovci jsou sice na pokraji smrti, ale lovějí dobře. Takže tohle byl úspěch. Zázrak. Takže dcera se rozmnožuje. Potom dvě děti. A nakonec jedna energie. No, ale to stejně na tu matronu nevytáhnu ještě. To je furt málo na mě. Takže událost. Zase přijíždí nějaká věc. Něco mi vezovu. Rozšíření planktonu. Všechny úspěšné lovy v jižních biomech přidávají jedno dítě jednu energii. Zajímavý. To si tady nechám jako připomínku. To je všechno, jo. Ono mě to ani nevraždí. Aha, to je nějaká hodná karta. To je divný. Tak teď ani nevím. Jsem čekal, že mě to tady zase vyčistí. Takže já jdu přidělovat klasicky tady pětku, stopaře. Potom si teda hodím, v jakém biomu doma budu lovit. Raz, dva, tři, čtyři. Tady. Siven severní. No tak tam můžu poslat zase jenom tohle. Ty dcery asi ani nechci už rozmnožovat. To mě akorát vyvraždí. Že jich budu mít moc. No takže to je všechno. V jižních biomech, takže v jižním lovím, úspěšně lovím, takže dostávám jednoho lovce a za tohle dostávám ještě jednoho dalšího lovce, nebo dítě a jednu energii. O, že bych se nakonec dostal k té jedné matróně aspoň. Jo. A můžu jít na poslední událost. Takže decimace, ano. Takže polovina umírá. Kolik jich tady mám? 3, 6, 7, 8, 9. Děleno dvouma. Je 4, zaokrouhleno nahoru 5. 3, 4, 5.
Tady to ještě musím teda proskoumat, když nezabijím tyhle ty. Teďka bych v tom nebyl rozdíl. Tak je asi nezabijím. Potom, pokud jich mám 13, po té decimaci, že jich mám ještě 13 a plus. Jo? To je nějaký nesmysl, ne? Přece nikdo nemůže mít. To se mi nějak nezdá. Jo, takhle, ale já proti té první můžu mít obranu, když budu mít náčelníka, jasně, tak mě zabije to druhý. Taky zajímavý, no. A na severu ještě se něco objeví novýho. Alkoun malý, co má nejmenší číslo 6, 4, tady to, Raroch. Raroch má nejmenší číslo, takže ulítne. Místo něj přiletí Alkoun. No to je všechno, já si to můžu koupit, co mi to dá. Co to je? Dovezená hospodářská zvířata. Vítěz této dražby okamžitě získává jedno volné severanské hospodářské zvíře. No dobře, tak jo. No si to teda beru. Sice jako už mi je to úplně k ničemu, ale když mám tu možnost, tak já si to koupím. Nebo získám to. Tady jsou severanský zvířata jedno. Tady je druhý. Takže jedno je osadnická koza. Dává jedno dítě. Nežere. Islandská ovce žere a dává dítě nebo mrožovinu. A ještě to můžu otočit. A pak je to islandský dobytek. Žere dvakrát a dává dvě děti. Grónský poník zase žere dvakrát, dává jedno dítě a sáně. Tak já si vám něco, co nežere. To je tady ta koza. Osadnickou kozu si vemu, tuhle teda nechci. No a tohle mám tady. Sice už je to k ničemu. Ale mám to tady u sebe, no. Platí jenom jednou. Vítěz této dražby. Že už to vlastně nepotřebuji ani. Bych to mohl zahodit. No a potom jdu přidělovat lovce. Takže já zase tu matronu nevyrobím. Ani v posledním kole. Já nemám dceru. Mám poslední dceru, to tam nemůžu šoupnout. Je. No tak co bych si tady mohl asi tady... Už to nemá smysl vůbec nic. No, tak já udělám, za něco to utratím. Neutratím, já potřebuji aspoň něco vylovit. To kádu jenom lovit. Takže v domácí řadě... 4. Raz, dva, tři, čtyři. Sivena. Takže tam takhle na jistotu, jemu se uceru, protože už to nevadí ničemu. Úspěšně jsem... Rozmnožil dceru, dostal jsem jednoho lovce. Potom hrajou domácí zvířata, takže koza mi dá další lovce. A to je konec hry. No tak to bylo rychlý teda. Tak zásadní chyba na začátku neutrácet všechny energie, radši zabít stařešiny. To bylo to nejhorší. Já potřebuju minimálně tu matronu na 500. Kterou by mi to stejně, i kdybych to neudělal, kdybych to neutratil, tak by aspoň 3x, možná 4x mi to zabilo tu 5. Takže bych ji tam stejně neměl. I kdybych tam spal furt znova a znova. Takže to bylo spiklý proti mně. No jakmile nemám tu 5, tak já si nemůžu vybírat, kde chci lovit. A potom to nejde. Já potřebuji energii, takže potřebuji lovit něco, co mi tu energii dá. A když si vylosuju něco, co mi dá tady jedno dítě, no, tak to je k ničemu. Takže to je prostě nutnost. Tohleto. Nebo je tam potom ještě možnost nějaký jiný matrony, myslím. A to mi dává taky nějaký schopnosti jiný. Ale to už není tak důležitý. Taky by mi to trošku mohlo pomoct, ale já jsem nebyl schopný vůbec nic udělat. No, tak zase příště a neutratit všechny energie a mít víc štěstí.